Dobrý den. Dneska si ukážeme jednoduchý a hezký pokus. Tenký proud vody a brčko. Brčko elektricky nabiju, a to tak, že ho budu chvíli třít o své vlasy. Tím na něj z vlasů nadrvu elektrony a brčko bude záporně nabité. Mohlo stačit. A nyní ho dám pramínku vody. Vidíme, co se stalo. Pramínek vody je, zkusím zaostřit, je přitahován k brčku. Ještě jednou. Tak, viděli byste, čím je to způsobeno?